Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího random vlogu. Ty vole, co tu budu říkat? No, stáhl jsem si aplikaci do mobilu, do Windows Phoneu, do Nokia Lumia 520 a je to YouTube uploader, tudíž můžu uploadovat YouTube vlogy přímo z mobilu. Nedaří se mě přeinstalovat Windows na mobilu, na kompu, na noťasu, takže jsem prdeli. Normálně, když nainstaluju Windows, potom doinstaluju všechny ovladače, potom to dám restartovat, aby se projevily změny ovladače, tak mě smávne celá obrazovka. Kdo by věděl, co s tím, poraďte mi, helpněte mi. Instaluju 7 vlastně, no, ale stejně budu asi dávat 8. Stále mám teda ale svůj stolní počítač, takže nic tomu nevadí, ale můj stolní komplet není už tak výkonný. A taky by třeba přeinstalovat, ale nebudu nic riskovat. Máme, nevím ani kolik máme hodin. Vám to řeknu. Proč jak to patří ty hodinky? Píča, nic není. Ty vole, už je 9:30. Já zítra píšu teda test opravný na spojky ze silničních vozidel. Doufám, že mě to vyjde dobře, takže držte palce. Nic, já se s vámi loučím, pápa.